Blíží se Vánoce a proto jsme pro vás na e-shop touchgear.cz nahodili poslední kusy nevyzvednutých objednávek první kolekce mého merče Allies are the worst enemies v podobě speciálních vánočních balíčků za výhodnou cenu. Máte na výběr ze 3 balíčků, kde mimo triček a mikiny naleznete také 5 párů návleků na prsty a jeden popsocket touchgear. Udělejte sobě nebo svým blízkým radost pod stromečkem na www.touchgear.cz. Pokud vám nestačí uploady tady na hlavním kanále a chcete vidět víc kontentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostaly sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem moc díky. Ahoj, já jsem se dovídal na svůj dalšího videa a tohle to bude ještě jedno videjko s VT Ritrem s klanovou vaflí. Tenhle ten stroj jsem teďka nějakou dobu hrál, na streamech jsem ho hodně hrál, už se mi ho povedlo ostovkovat. S celkem obstojným a statama, ačkoliv sám jsem z toho byl celkem zklamaný, myslím si, že tam 3000 average bait mohlo. Ale ten stroj je naprosto skvělej a už mám s ním dostatečné zkušenosti, abych vám s ním ještě něco řekl a něco ukázal. Mám tady pro vás nachystan 2 replaye a oba tady ty replaye budou demonstrovat gameplay toho stroje, ale gameplay, který takový alternativní gameplay. Já jsem totiž zastánce toho, že pokud máte TDčko z věží, tak ho vůbec nemusíte hrát jako klasický trojúhelníček. To znamená sedět někde vzadu na redline v buši, mít nahozenou maskovačku a 6 minut za celou hru se nepohnout. Jelikož právě VTčko má plně otočnou věž, tak se s ním dá hrát skvěle agresivně. Ovšem, tady ten playstyle nemůžu úplně doporučit všem, no takhle můžu ho doporučit všem, ale dopředu říkám, hrát úplně papírový TDčko, který má 0 armoru, agresivně je hrozně nebezpečný. Absolutně žádnou chybu vám tady ten gameplay neodpustí. Ale pokud máte awareness, pokud jste schopen číst bitvu, předpovídat, co bude dělat enemák, a samozřejmě pokud budete znát pozičky, tak se dá hrát tady ta wafle i dá se říct jako metko. Hodně ve velkých úvozovkách. Právě jenom a pouze díky té plně otočné věži. Proto já mám rád TDčka s plně otočnou věží a proto já nemám rád TDčka bez věže, protože právě TDčka bez věže jsou hodně závislí právě, že třeba opravdu na tom sezení, v nějakým bušíku, nehraje se to flexibilně. Takže máme Molendik, tady jsme se hnedka na začátku trošičku hádali o pozici s tím Super Conquerorem. A tohle to je gameplay, který já s tou waflí jsem praktikoval. Dát si nějaký vstupní rány právě z nějaký vykempený pozičky, protože přece jen ten tank je úplně skvělý sniper. Máte dobrý camo bonus, vozím tam maskovačku, tudíž, jinak tady je trošku smolná rána, tudíž není nic jednoduššího, než si dát takhle nějaký vstupní rány z nějaký vykempený pozičky, ale později využiju ty pásy, který mám a posunu se dopředu a posunu se hodně dopředu. Jinak ukážu vám dvě bitvy, ještě předtím, než se pustíme už na tu bitvu jako takovou, ukážu vám dvě bitvy. Tady ta bitva bude ani ne tak damageově zázračná, ale ukážu vám tam na konci jeden strašně dobrý outplay, který jsem byl schopný dát jenom právě díky tomu, že máte plně otočnou věž a velmi dobrý dílo a úžasný DPMko. A druhá bitva bude taky celkem hodně agresivně zahraná na Normandii a to bude celkem farming simulátor. Takže jdeme na to. Já díky tomu, že jsem zůstal na bázi a enemáci nám propušovali město až v podstatě na naší bázi, vystali to padebečko, tak jsem si tady hnedka mohl dát nějaký 2 stupní rány. No a mám takhle 2 rány, hnedka 12 damage, to padebečko to zahrálo extrémně špatně. Takže tohle jsou přesně ty vstupní rány, o kterých jsem mluvil a tamhle ještě uvidím KPZko. Tady to bohužel jsem opět trefil ten hodně nauhlovaný vrchní bá, což je škoda, tohle to už byl druhý bounce do toho KPZka, bych tady ty rány probil, tak bych už měl bezmála 2000 damage. Takže, já teďka přemýšlím co dělat, dívám se na minimapu, vidím, že v růžku
vlevo na metkách. Jsou dvě TDčka. Pajdí tam pravděpodobně ta horina s tou E3-kou. Zkoušel jsem tady ještě blindshot, jestli tam náhodou nebude to KPZ-ko. Spotl jsem se, takže tam pravděpodobně bylo. No a v tuhle tu chvíli já se budu muset někam rozjet. Já jsem teďka moc nevěděl, co dělat. Nevím, máme to prazvláštně rozehrané, nemáme kontrol na midu. Báze nám taky padla, tady se mi povedlo zabít to PDBčko. To PDBčko nebyl dobrý hráč, se tady nějak prazvláštně motal. I na začátku jsem nechal dát dvě Hčka, aniž by se jakkoliv snažil zajet. Takže mám tady hned nějaký první kill, nějaký vstupní damage. Tady jsem doufal, že to CCčko pushne ještě níž na toho Super Conquerora, že se do něj dám ránu, což se bohužel nestalo. A teďka právě nastane čas jít podpořit tu 5-7 heavinu. Už teda trošku s křížem po funuse, ale teďka aktuálně vyhráváme, tudíž můj myšlenkový proces byl, že si můj tým poradí s tím KPZkem a pak už budou zbývat jenom tady ty dvě TDčka. A tady to začne být právě zajímavý. V podstatě jenom kvůli tomhle momentu a dál vám ukazuju tady tu první bitvu. Takže Horina vystřelila, já nabím goldy, 352 mm pene, absolutně se Horiny netam na pancíř. Takže hezká první rána a už tady spamuju pomoc, protože už vidím, že na mě i ta Horina, i ta E3 jedou a potřebuju teďka akutně pomoc. Takže já tady čekám a ta E3 jede zprava, ta Horina zleva, tudíž, co já teďka musím udělat, já si musím vybrat, od kterého tanku chci dostat ránu, protože od jednoho z nich prostě budu muset takenout. Tady jsem zkoušel treknout E3, což se mi bohužel nepovedlo, ta Horina mi tady dává hečko, já díky vložce redukuju celkem dost damage. Ta Horina tady dostala brutální soustřel a právě díky tomu, jak mám plně otočnou věž, tak já teďka můžu manévrovat tak, aby ta Horina překážela tý E3. Tady jsem dostal druhou ránu, ale pořád žiju, dopínám tu Horinu a pořád žiju. Ta E3 se mě teďka bude snažit nějakým způsobem mi dát ránu, ale mýmu týmu se tady povedlo dát nějaký šoty. Teďka, když ta E3 vystřelila, tak bez problému stíhám dát ránu a společně dopínáme. Myslím si, že celkem zajímavý konec a právě, že kvůli tomuhle jsou TDčka z věží, speciálně ta wafle, extrémně výkon stroje. Byla to lehce nadprůměrná bitva, 3,5 tisíce damage, nějakých 500 spot, bylo to celkem free M-ko, protože jsem tam fightil právě ty desítkový TDčka hodně nablízko, což dává hodně expu, bylo tam nějakých skoro 1200 base. Takže taková celkem OK hra, kterou jsem vám ukazoval právě kvůli tomu play na těch TDčkách. A teďka už ta Normandie. Tohle je s Jacobem, s mým editorem v chatě, hraný několik dní zpátky na streamu, je to v osmičkový matchmakingu. Tenhle ten stroj je v osmičkách šílený kladivo. Já si myslím, že tenhle ten stroj je kompletně pohodě hratelný i v desítkách. Je to dan tím, že vy máte prostě desítkový dělo. Máte dělo, který je lepší, než má velká část desítek, 276 APčka, 352 mm penetrace goldy, absolutně není problém farmy desítky a je aspoň víc HPček, když potkáte desítky. A pokud potkáte osmičky, tak jste strašný, ale strašný vrahové. No, ta bitva hnedka takhle na začátku nevypadá úplně dobře, protože když se podíváme na minimapu nebo takhle doleva, tak vidíme, že náš Cairn s Chieftainem, který nejsou ani v chatě, tak jeli na pláž. Což je rozhodně špatně. Pláž vám na začátku hry nedá absolutně žádnou výhodu. Absolutně není jediný důvod, proč by měli na tu pláž jet, měli hrát buď to jet sem takhle k nám, nebo hrát tady u mlýnu. I ten Chief, i ten Cairn, tak jsou stroje s 10 stupněma deprese, nebyl by sebe menší problém pro ně tam hrát. Oni se rozhodli na pláž, ne do pouště, na pláž. Tudíž, já musím hrát velmi opatrně, protože enemy team je vpravo, už jsem tam dostal jednu vstupní ránu od K9 jedničky. A naštěstí ten objekt, který jel taky spodem, teďka už jim pušuje bázy, tak tady hodil nějaký spoty, to znamená, že víme o velké části enemy týmu. A teda už nám umřela Isuna, celkem by mě zajímalo, kde ta Isuna umřela.
Ale je to tak, píkuju tady celkem na hulváta Kalibana. Všimněte si, že píkuju bokem. Píkuju bokem, protože přes bok a přes zadek máte větší sklopení děla. Je to extrémně důležitý využívat, protože přes ten předek máte asi jenom 2 stupně deprese. Přes ty boky nějakých 5, pokud se nepletu. Takže to je 100% zapotřebí využívat a vždycky se snažte píkovat přes nějaký horizonty, buď to s dělem do boku, a nebo zadkem, ale o tom už jsem mluvil, nebo jste to viděli u mě na streamu, nebo je to celkem logický, takže předpokládám, že toho hodně z vás bude dělat. Už jsme v obaz, že Jacobem začne dostávat ze zad, to bude pravděpodobně ten lightweight, protože jsem dostal track za 280, tady krásný 670 Hčko do toho sučka, no a teďka musíme dopnout toho lightweighta. Já jsem ho teďka musel tracknout, protože kdybych ho netrackl, tak on přejede ten horizont a Jacob ho nestihne dopnout a zároveň Jacob už je na ránu, tudíž jsem trackl toho lightweighta a Jacob ho díky tomu dopl. Takže tady krásná spolupráce, už má 2500 damage. No a Emil 1951, sice to je úplně skvělý stroj, ale má extrémně slabý boky věže na Hčka, tudíž já mu dám tady 2 nepříjemný Hčka a už mám 3800 damage. Máte obrovský DPMko, 3500 DPM, samozřejmě pokud střílíte Hčka, tak je to DPMko ještě maximalizovan. Tady krásná rána do boku CCčka. No a tady už jsem velmi agresivní, mám ještě nějakých 13 HP, můžu se nechat klidně dvakrát trefit od toho Kalibana. On mi teda dává nechutnej high roll hatchkem, i přesto, že mám vložku, ale díky mému rychlému reloadu já mu dávám ještě jednu ránu, už teď mám 5150 damage. Teďka na Jacoba volám, jestli mi s ním pomůže, on jako správný četař pomůže a bohužel to sučko ho stihlo dopnout předtím, než jsem stihl já. Já jsem to sučko stejně netrefil, neměl jsem na ně depresi, takže bych Jacob asi stejně nebyl schopný zachránit, ale tohle to byla ukázka, jak jako top tier za velmi krátkou dobu, za 3,5 minuty jste schopni sfarmit 5200 damage, skoro 5300 damage. Takže tohle to byla celkem pěkná hra, byly tam ukázané Hčka. Právě ten agresivní playstyle, díky tomu, že máte plně otočnou věž. Spojenec Mko High Caliber. Byl to taky celkem pěkný zárobek a celkem jsme teda s Jacobem potahali tým. Máme necelých 9000 damage včetě na devítkách, což je, si myslím, hodně pěkný výsledek. Takže tak, tohle to by byla teda klanová wafle. Ještě pro třeba některý z vás, který by potřebovali vědět vybavení. Vozím samozřejmě nabiják. Nakonec se mi osvědčilo jako nejlepší kombo Eglod a vyvážený dělo. Tady to kombíčko funguje velmi dobře. Ta přesnost je fajn, na velké vzdálenosti to dělo netrefuje úplně tak, jak bych si představoval to vyvážené dělo, ten rozstyl snižuje celkem příjemně. Mám tady obranný systém, mám tady HPčka, nástroje, maskovací síť, vylepšený řízení pro rychlejší otáčení, protože otáčení, to jsem zapomněl zmínit, je jedna z velkých nevýhod tohle stroje, ten stroj se otáčí o dost pomaleji než devítková těch 3 wafle, to stejně velmi pomalu se otáčí i věž. Takže tohleto jsem zvolil over tohleto, přijde mi to fakt trošku efektivnější, to vylepšení řízení a prvotřídní doplňky kvůli delšímu trvání adrenalinu, byste stihli o ránu navíc. Tak jo, tohleto by byly dva replay, asi už poslední videjko teda s VT Ritrem. Můžete mi do komentářů napsat, jestli jste se k tomu stroji ještě dostali, jaký z něj máte pocity, jak se vám s ním hraje, třeba jaká byla vaše nejlepší bitva. A já vám přeju hodně štěstí s tady tím tankem, je to opravdu strašně dobrá mašina a doporučuji rozhodně neprodávat a aspoň si ten stroj zkusit. Je to, opravdu mě ten stroj strašně překvapil a je to jedno z těch lepších devítkových TDček za mě. Takže tak. Tak jo, doufám, že se vám tady to videjko líbilo, pokud ho budu moc krát rád za palec nahoru, v popisu všechny potřebné odkazy na moje socials. A taky samozřejmě na extra kanál a taky samozřejmě na můj e-shop touchgear.cz, kde stále jsou ještě speciální vánoční balíčky s posledníma kusama mýho merče, takže pokud chcete sobě nebo někomu udělat na Vánoce radost, ideální příležitost. Díky moc ještě jednou, že jste koukali a my se vidíme u nějakého dalšího videjka nebo streamu. Zatím ahoj.